Ahoj, lidé dobří. Dneska si uděláme kuřecí prsička. Trošku si to tady musím zredukovat. Tak, mám tady dvě pěkná kuřecí prsa. A já si je pokrájím na menší kousky. Ne úplně malý, ale přece jenom menší. A vezmu to takhle napříč. Tak, to máme. Umyju si prkínko. Ty pokrájené kousky. Si posolím. Dám na stranu. Připravila jsem si trojobal, mouku, vajíčko, strouhanku. Jdem na to.
Tak, je obalená. Večer budeme smažit. Dočkali jsme se večera a kuřecí kousky jsou osmažené. Teď už jenom dát porce kaše, kousky k tomu a dobrou chuť.